dámy, vážení pánové, dobrý podvečer. Dovolte mi, abych vás přivítal na další výstavě našeho volného cyklu Kruhu přátel výtvarného umění ve výstavu Misijní kulturního centra. Dovolte, abych na úvod vyskl motto. Nic není konkrétnějšího, nic čitelnějšího, než linie, barvy, plocha. Málo co se dá tak přesně definovat jako čtverce, kruhy, elipsy, ovoidy. Klub konkretistů byl založen na pražské Kampě 9. května 1967. U jeho zrodu stál teoretik Arzen Pohybný a čtyři umělci. Radoslav Kratina, Jiří Hilmar, Tomáš Rajlich a Miroslav Vystrčil. Ze skupiny se brzy stalo hnutí, jež ze skromného kutilství učinilo platformu pro neokonstruktivní a geometrické umění s mezinárodním přesahem. Nikdy nešlo o homogenní slovo, ale o velmi individuální, rozdílné a často interdisciplinární přístupy. Slovo konkrét označuje esteticky fascinující nový tvar či dílo, zhotovené nenapodobivým způsobem, tedy nejčastěji řečí geometrie a minimalismu. Umění může svět, v němž žijeme, zrcadlit, komentovat, kritizovat nebo znovu konstruovat. Klub konkretistů si už před více než půl stoletím vybral konstrukci nového řádu. U zrodu klubu stála myšlenka postavit racionalitu, metodičnost a zájem o vědu proti emoci, sentimentalitě, vášní a existencialitě informelu či lehkonohosti pop-artu. Konkrétní umění chtělo být univerzální a hledalo nového diváka, který by nebyl pasivní, ale vstupoval do hry. V dnešním pohledu umělci pracují se stále stejnými východisky, s barvou, plochou, materiály, procesy. Přibyla práce s počítačem, dokonce s 3D technologií, ale v zásadě je stále rozdělení. O to, že umění chce hovořit o řádu, který náš život tak často postrádá. O experimentu, o univerzalitě, jež může oslovit svět napříč jeho rozdílnosti.